pro případ, že C je 9 cm, kdy vyjde diference opačně než u A je 9 cm, tedy 1 polovina. Teď se pozastavím u příkladu číslo 2, kdy máme na obrázku pichly o straně 4. Vyznačte úsečku K s těrou L, těrou, která je únikem pichle a přím vyká L. K dotká je tady ve vzdálenosti 2 cm od vrcholu pichle a od L je ve vzdálenosti 1 od jiného vrcholu pichle. Tady. K a L. A máme vyznačit úsečku K s těrou L, těrou, která je únikem pichle a přím vyká L. Tak. Proložím si rovinu KLD a taky vytvořím, takže tady jsou rovnoběžky, tady jsou rovnoběžky a teď spojím body K a L úsečkou a tady mi vznikly dva úsečky stěn krychle a úsečky KL a tady mám tady tu úsečku K s těrou rozděrou. Takže který stěnám bude ta úsečka? Bude ležet v první stěně, takže E, G, H a ve stěně A, B, E, F. Aha, předně. Předně stěně. Ano. Aha. A další úkol v tom příkladu je určité přím, odkud přímky K, L od rovné postavy. Takže vzdálenost L od vrcholu je 1, to znamená, že to vzdálenost je 5. To vzdálenost je 4 a já chci zjistit teď tuto vzdálenost, abych mohl pomocí těchto dvou vzdáleností zjistit odchylku. Tak můžete někde vyznačit tu odchylku, odchylku, takže tam máte barvičky. Takže odchylka přímky KL od roviny podstavy je tento úhel. No, já bych to nevedla až. Je to úhel u toho vrcholu. Je to úhel u vrcholu. Ano. Tak. A vypočítám si teda tuto vzdálenost, která je na 6. To je 6. A tato vzdálenost je rovná 5 na 2, 4 na 2, to celé odprostřenou. Což je 41, takže rovnosti na 41 a tady mám teda velikost 6 a já vím, že tangent úhlu I, což je odchylka, se rovná protilehlá přechodně, což je 6 rovnosti 41. A tento úhel vyšel přibližně 43 stupňů. No, musíme proložit kolmu rovinu v rovině, s kterou počítáme tu odchylku, tu přímku, ke které počítáme tu odchylku. A v tomto úhlu potom, v této rovině, v tom další úhel, který se snažíme zjistit. Máte zadanou rovinu, máte zadanou nějak úhel mezi čím a čím bude odpovědat čím to rovinu. Hledáme přímku odchylky od roviny. Najdeme si normální vektor roviny, který bude třeba takhle.
dohromady plochu 8 metrů čtverečních. A máme zvolit rozměry stanu tak, aby stan ohraničil co největší prostor. To znamená, že vyjádřící vzorec pro objem, výška hodnotná nezrovnitelníku je B krát na kusina za 3 kům, a to ještě celé káty na polovina, protože se jedná o úhelu. Tak to získáme obsah trojúhelníku, takže C, a obsah a objem celého stanu musíme ještě vynásobit stranu A, takže S se rovná ST krát A. Tak. A obsah těch 8 metrů čtverečních vypočítáme jako A krát B, což je to obdel, to celé dvakrát, plus dvě dva obsahy chodů. Takže... Dobře, já poprám na jednu věc, že máte ten obsah, dívám se na to rozuměnově. A vy spoustujete čísel a Bčko a říkáte, že je to plocha. Ano, pomohla se tady chvíli, že nás ten dáme. Takže objem celého stanu je tedy A krát B celé dvakrát, protože mám dvě strany střechy, plus ten, zase tento objem, kterou rozumíme. Takže ST a to dvakrát. Tak. Teď budu postupovat pomocí derivace, to znamená, vyjádřím si A pomocí B, protože vím, že S je rovna 8, 8 se rovná B krát hodnotně na 3 polovin, vydělám ještě dvěma, tak je čtvrtin. Dvěma. Dvěma, krát B a ještě krát A, tady z toho vzorce. Tak. Teď si vyjádřím z toho A. Takže A rovná se 8 děleno B na druhou děleno odnosně na 3 děleno 4 na 3. Tak. 8 možná do 9. A toto A, když dosadím do vzorce pro objem... Ještě to, prosím vám, udělali tam děl, protože máme na tom takže objem se rovná 2AB, takže A se vypočítala jako nej. 2 krát 8 děleno B na druhou krát rovnostně na 3. Krát B plus. Davide, čas nemilosrdně letí. Až budete mít hotové to B, co s tím provedete, abyste zjistil maximální prostor? B zderivuju podle B. Aha. Tak. Tím získám funkci pro derivace.